Vítejte v prostorách obvodně podnikatelské fakulty v Karviné. Na oboru inovativním podnikání. Učíme se o podnikání tím, že skutečně podnikáme. Hned v prvním ročníku zakládáme vlastní reálnou firmu. Toto je náš open space, kde trávíme svůj čas v týmech. Dvakrát týdně máme 3hodinová TS, neboli training session. Toto nám nahrazuje pasivní sezení na přednáškách či klasických seminářích. Je to sezení s týmem a týmovým koučem, kde si vzájemně předáváme naše know-how. Koučové nás provází na naší cestě stát si inovativními podnikateli. V tvorbě jsou nám k dispozici také ostatní kvalitně vybavené místnosti, jako je například Fotolab či Mekovna. Tím, že máme reálnou firmu, je kladen důraz na osobní zodpovědnost. Na projektech pracujeme na schůzkách, kterým říkáme business meetingy. Na nich projekty posouváme dál a inovujeme je. Jsme 3letý bakalářský studijní program, ale zkoušky u nás vypadají trochu netradičně. Místo učení se na spaměť ze skript prezentujeme reálnou aplikaci teorie do praxe, jako je například podnikatelské portfolio. S projekty se účastníme různých workshopů a networkingových akcí. Díky prezentacím sdílíme své pokroky nejen s podnikateli, ale i s vyučujícími. Chyba se zde netrestá, naopak je brána jako prostor k učení se. Chyby reflektujeme a maximálně se z nich poučíme. Naši koučové převzali koncept Team Academy z Finska, odkud se šíří do celého světa. Jsme rádi, že se jí podařilo přivést i k nám a tak můžeme inspirovat české školství. Studenti se v našem programu učí agilně reagovat na změny a hledat inovace v podnikání. V Team Academy nám dávají možnost osamostatnit se od brigád a tak máme svobodu ve vytváření si vlastních příjmů pomocí podnikání. Pokud chceš jít rychle, tak jdi sám. Pokud chceš dojít daleko, jdi s týmem. Tohle je základní princip, kterým se v Team Academy řídíme. To všechno tvoří budoucnost vzdělávání. Tak jestli chceš zažít něco revolučního a stát se týmovým podnikatelem, tak pojď do toho s námi.